a to dokonce tak, že domácí mohou zautočit, je to Radek Pořízek a je to gól! Radek Pořízek v oslabení překonává Jana Strmeně. Teď pozor, protože tu máme přečíslení Pořízek. Další šance střela mimo. Pozor na tohle a je to gol! Je to gol, Havířovští vedou 2-0 po velmi nešťastném odrazu. V podstatě ve chvíli, kdy Karel Plášil naskočil na led. Podívejme se ještě jednou, jestli ten kotouč vůbec přišel před brankovou čáru. Tady je ten odraz před branku a nedokážu to říct, aby se přiznal. Padá to, že tady v Havířově budeme svědky zápasů, velmi složitého zápasu a pozor, tady další šance a gol! Gol Havířov vede 3-0, z ničeho nic. A to je tvrdý direkt pro Mosty. Marek Haas, to vypadá, že se raduje, nedal Strmeňovi šanci. Jednou opravdu teď hanebně hrají České Budějovice v obraně a tak by. No a pozor, aby nebylo ještě hůře pro Mosty, Bambula a je to 4-0. Bambula překonává Jana Strmeně a tohle je opravdu tvrdé KO nejen pro Strmeně, ale taky pro celé Budějovice a mám takové obavy, že Hosté už se z tohohle nevyhrabou. Já jen sleduju teď Jana Strmeně, jestli náhodou už to na něj nebude moc. Je to tak, Jan Strmeň vypadá to, že odjíždí z brankoviště a Petr Kváča už se chystá. Už se chystá do branky místo něho. Čas 24:30. Jan Bambula šel sám na Strmeně a ten Doležal se zase vrací ke kotouči a gól! Zdeněk Doležal alespoň takovým čestným úspěchem teď možná potěšil kouče Prospala a i tu hrstku fanoušků z Českých Budějovic, která se táhla přes celou republiku v podstatě až sem. Rozhodně Budějovice měli v tomto zápase už mnohem větší šance. Zase David Robert přenáší hru a gol! Žiga Pavlin nakonec přece jen se dočkal a po nechané výhodě, tak slovinský obránce snižuje na 2-4. Nakonec tedy Pavlin tou velkou střeleckou aktivitou slyšel naproti tomuto gólu. A budu se opakovat, Budějovičtí mohou jen zpytovat svědomí za těch nepovedených prvních 5 minut z druhé periody, kde absolutně odešli. 2 minuty do konce a začíná to být trošičku zajímavější, ještě jednou ten gól, kdy se to tam trochu se štěstím dostalo až k Pavlinovi a ten tedy dokázal překonat Bláhu. No a teď samozřejmě 2 minuty na 2 góly.